Vítejte u 6. dílu Hrajeme na tabletu, kde si ukazujeme zajímavé hry na mobily a tablety. Dnes si zalítáme ve vrtulníku ve hře Risky Rescue, dále se projedeme na lyžích ve hře Skying Yeti Mountain, dále si zahrajeme oddechovou hru Flight a jako bonus tu máme něco od SketchUpu, a to hru The Branch. Nicméně Hrajeme na tabletu právě začíná. Jako první hru tu máme hru Risky Rescue od Digital Melody Games. No a o co se v této hře jedná? Prostě musíte letět vrtulníkem, pozbírat co nejvíce lidí, kteří jsou v ohrožení, no a dostat je zpátky do místa, kde už budou v bezpečí, a my se na to jdeme podívat. Máte takovou tu mapu a v ní procházíte jednotlivými levely. Vidíte, že já už jsem nějaký ten level doopravdy udělal. No a my se můžeme například podívat na level 10. Pohybujete to klasicky dotykem vašeho prstu. Vidíte, že tento level už by mohl být pro někoho těžší, protože tu máte větrnou elektrárnu. Nahoře vpravo vidíte počet osob, které musíte přepravit. Vidíte, že právě jsem první osobu přepravil. A vlevo nahoře vidíte svůj čas, za který to zatím splníte. Čím rychlejším časem, tím dostanete více hvězdiček. Buď žádnou, nebo maximálně 3. No a na tuto plošinu oranžovou, z které je z jedné jste museli vzletnout, no a z této druhé na ní přistanu, no a tím bude mise dokončena. No a vidíte, že jsem získal 2 hvězdičky, mohlo to být i za rychlejší čas. A my se jdeme podívat například na další kolo. Jako další kolo tu máme kolo 11. V tomto kole, jak vidíte, se dokonce zvedá voda, takže mám ještě o to více co dělat. A k tomu ještě musím sebrat ne 2 osoby, ale dokonce 6. Pro mě už je to celkem jednoduché, protože už jsem přece jenom přes 30 kol udělal. Vidíte, že to úplně v klidečku zvládám. Za skoro 22 sekund. Ano, skoro 21. No, 22, nebudu kecat. Jdeme se podívat dále a to je to, že tu máte vlastně nějaké nastavení klasické, je to jenom muzika. No a to ještě hlavní, že vlastně jednotlivými levely získáváte peníze, no a za ty peníze si můžete kupovat různé vrtulníky. Vidíte, že nejdražší vrtulník stojí 1000 korun a jsem si teď nedávno koupil za 500 a to je tady ten vojenský typ. No ale máte tu ještě různé typy vrtulníků, já jich ještě přece spoustu nemám otevřených. No a to by bylo ke hře Risky Rescue všechno. Hra je dostupná jak na Android, tak i iOS. Jako další hru tu máme hru Skying Yeti Mountain od Featherweight. No a v této hře už podle názvu budeme lyžovat. Postupným lyžováním, abych se nemusel vracet do menu, budete vylepšovat svoji postavu, nebo ji spíše budete dávat jiné oblečení. Vidíte, že na hlavě teďka mám slavní a mám takové barevné, hodně barevné oblečení. Postupně sjíždíte vaší horu a postupně jsou to taky ty vaše levely, kterými projíždíte. A těch levelů je tady poměrně hodně. Já už jsem v nějakém, přesně nevím ani kolikátém, 65. levelu. No což je teda ohromně, ale ohromně hodně. Žluté, vlastně ty žluté levely jsou takové prakticky ty začáteční a takové se mi zdá spíše zjednodušené. No ale uvidíte, že hra se na vám někdy opakuje, 10 kol je hodně stejných, no ale potom ty kola přitěžují, máte tam nějakou šťarkovatou cestu, přes kterou musíte rychleji sjet. No ale do zpovídání, k menu by to bylo všechno a my se jdeme podívat například do 12. levelu. Je to klasický slalom, který ovládáte pohybem vašeho prstu. Musíte vždy projet po směru šipky a pokud tím směrem neprojedete, hra skončí a musíte začít znova. Kola nejsou nějak příliš dlouhá, takže to pro vás nebude ani nějak moc namáhavé. Ale jak říkám, hra je prostě taková až moc konzervativní, i když v nádherném pixelovém provedení. No a my si ukážeme ještě 13. kolo. K této hře bych jinak neměl nic dodat. Prostě taková pohodovka, ale u které bych asi sám osobně nemohl strávit hodinu, protože to bych si musel dostat minimálně do nějakého z tého kola. Co jsem zapomněl dodat, hra vás ještě provází lyžaři, kteří s námi komunikují a říkají vám v textu nějaké ty informace, ale ne vždy dopadnou dobře, ani když se rozmrdají o nějaký ten strom. Omlouvám se za vulgaritu.
Ale asi nějak jinak, mě to teďka nešlo říci. No, a jsme v dalším kole, málem jsme nabourali do stromu. Hra vás také leveluje, no a vidíte, že jsem aktuálně v levelu číslo 5. No a to by bylo k této hře všechno. Hra je dostupná jak na Android, tak i iOS. Jako třetí hru, a tentokrát hru předposlední, tu máme hru Flight od Absolute Games. Hra nemá nějak specifické jméno, nebude nahoře ičko, které vám nic neřekne, a vedle toho ještě vlastně statistiky, nebo spíše hodnocení oproti dalším hráčům, co si vám také k ničemu. Takže hlavní tlačítko, které pro vás je nějak důležité, je tlačítko Play. Nacházíte se nebo spíš hrajete za takovýto trojúhelník, nebo mě to spíše připomíná nějakou vesmírnou loď. No a musíte se vždy dostat k hvězdičce. Prostředí se vám v každém kole náhodně generuje. Moje absolutní skóre zatím, nebo spíše nejvýše dokonané, je 23, což je opravdu málo, ale hra je, se mi zdá, hodně těžká na to, že nemá možnost, jestli budete hrát easy, hard a tak dále. Ovládání je klasickým prstem, prostě musíte to udržet, aby to nespadlo a nedotkne se to jiného tvaru nebo spíše jiného znaku, než je ta hvězdička. Hra je free to play, takže vám to občas nepříjemní nějaká ta reklama. No, snad to teď nepokazím. No a tohle je důvod, kdy vás to někdy dokáže opravdu nas. Hra je zatím dostupná pouze na iOS. Jako další hru, tu máme hru The Branch. Ano, je to od Ketchupu. Ketchup nám vydá další hru, na co jsem se těšil. Nýbrž Ketchup přímo miluji a má velice zajímavé hry. Tentokrát se budeme nacházet na haluzi, kterou musíme postupně, která se nám vlastně točí, no a my musíme dosáhnout co nejvyššího skóre. Nahoře vpravo vidíte takové žluté diamanty, za které si potom můžete koupit jednotlivé postavičky. No a jak vidím, já si ještě nemůžu koupit ani jednu. A my se jdeme podívat na samostatnou hru. Prostředí se vám rychle mění, nebo spíše prostředí tvar vaší haluze, po které vlastně chodíte. Musíte být prostě hodně rychlí, jinak vás to zničí. Oh. Moje aktuální bezskore je 82, což nevím, jak se mi podařilo, nejbrž jak vidím, když natáčím, tak se mi jednotlivě nedaří, no i když teďka už jsem skoro v půlce mého rekordu. No, hra je free to play, takže vám to občas nepříjemní, nějaká ta reklama. No, a to by bylo k dnešnímu 6. dílu. Hrajeme na tabletu všechno, doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přijat do odběru. A pokud máte nějakou otázku nebo nápad k další hře, která by se mohla objevit v příštím díle Hrajeme na tabletu, napište mi pod video. No a já jdu šplhat po haluzi. Oh, mám dárek. No dobře, u vás nebudu zdržovat, abyste si nemysleli, že tu ještě něco řeknu. Hra je dostupná jak na Android, tak i iOS.